Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u rozbalování nových boxů České extraligy Tip Sport a od Sportzoo 2023-2024 první série. Podíváme se spolu konkrétně na tenhle box, exkluziv box, ve kterém se nachází 9 karet. Teď se vám na obrazovce ukáže, co všechno bychom tam měli mít. Tenhle box si tedy rozbalíme na video, pak máme pro vás samozřejmě premium box, a retail box, a takhle takový veliký a blaster box, a ty rozbalím mimo kameru. A vlastně na konci tohoto videa se potom podíváme, co nejlepšího jsme vytáhli z toho premium boxu, blasteru a retailu, aby jsme vlastně neprocházeli spoustu balíčků, ale sloužilo vám to jen takový rychlý přehled. Takže jdeme na ten exclusive box, který teda nabízí exkluzivní balíček a exkluzivní karty. Doufujeme, že se nám podaří nějaká zajímavá jména. Tak, takhle to vypadá letos. Balíček tady vlastně takhle a ten balíček vypadá super. Tady máme nějakou zprávu. A jdem se na to podívat. Já vezmu tři karty. Zezadu máme tam tlustou kartu, jak uvidíme. Tohle jsou nové paralelky Blade Sparks. Měly by být do 25, je teda na tom one off. 25. Miloš Roman z Třince. Jakub Sirota z Olomouce. A Jerem Blaine z Hradce. Pak tu máme Rookie Premier de 99, Jaromír Pérez z Liberce. Blizzard 24 ze 60, to vypadá nějaká paralelní verze. Rookie Premier je Showtime a Blizzard Unlimited se to jmenuje všechno. Podle limitu je 60. Tak, teď tu máme podpis, vypadá to na Mountfield level 1 a je to Matěj Chalupa. Pod tím se schovává a druhý podpis a to je hráč Komety Adam Zbořil. Blizzard autograf 50 z 50, takže poslední podepsaná tato karta. Level 2, podpis je pro Vítkovice. Jan Káňa, super. 61 z 80 a naše poslední karta je Verva Litvinov a je to Petr Koblasa Unique Mark Letter, je další Unique Mark Petr Koblasa z Litvinova, super Bčko, paráda. Pěkné podpisy, tři podpisy, jedna Unique Mark, pět limitů, slušný. Tak, karty pěkné, efekty taky hezké a teď se mrkneme, co se nám podařilo vytáhnout z jednotlivých boxů. Tak jsem rozbalil postupně Premium Box, a Retail Box a Blaster Box, jsem se podívat, co se povedlo. Myslím si, že Premium Box je hodně sympatická varianta. Tady tyhle červené paralelky do 60 a zkušnáme na Martin Ružička, Duisík, Matýs, Robert Kousal, Alex Tamáši, Rastislav Dej, David Kůrek, a Andrej Kolár a Marek Dialoga. Potom to byly Team Power, Hřepík, Skalický, a týmovka Karlovy Vary, Doudera, Nováček, Adam Benák. Tady tyhle ty pucle, co si vlastně skládáte, složitých 9, se získáte podepsanou kartu. League's Best, Jiří Trvaj,
Blizzard Michal Kempný a Jake Dočin a pak Blizzard Limited do 60, Radek Kučeřík z Komety 4 ze 60 a hlavně z Dynama Jan Košťálek 42 z 50 podpis, takže první podpis z boxu, pak takhle Game Jersey v paralelní variantě a podepsaná 20 z 25 Tomáš Pavelka z Mountfieldu, super trefa a tyhle moc hezké inzerty se mi líbí, New Arrivals Steve Moses z Komety, Magic of the Goalie inzerty London Bow, Samuel Hlavaj a hlavně tohle paralelní diecard varianta Branislav Konrád 37 z 80, zajímavé provedení, vypadá to fajn. A ještě další podpis, takže třetí podpis v premium boxu a to Samuel Hlavaj, brankář Indiánů level 2, 21 z 80, takže celkem tři podpisy, což je super. Limitovaný Braňo, je paráda. Mrkneme se, jak na tom byl retail, kdy bylo teda spoustu řadovek, to je ideální na doplnění base setu. A tohle jsou řadovky z retail boxu. A byly tam tady ty paralelky do 95. A se fajnme na David Kaše, Filip Chlapík, Michal Gulaši, Mertl, Hudáček, Jasper, a Nováček opět Adam Benák, Richard Král na League is Best, Roman Will a Kudrna na Blizzardu, Lakatoš, Siderov, Liberec, Olomouc, Dynamo, Hans na Team Power, Plzeň, Magic of the Goalie, Frodo, Hlavaj, Hrnák a více těchto New Arrivals, Lajunan, Čacho, Osborn. A taky se povedl podpis v retail boxu a také level 2 a je to Alex Tamáši. Takže třikrát se nám povedl Mountfield na podpisu. A tady tohle celkem fajn, no, sbírej stříhy a zahraj si Pexeso. Jsou to karty, ze kterých si můžete vystřihnout Pexeso a jsou náhodně vložený do balíčku. Jo, takový fajn nápad za mě. Říkám, že každý z toho bude nadšený, ale proč ne, když je to tam navíc. Takže retail taky fajn. Teď z toho nechávám vlastně ten podpis hlavně a ty limitované karty jsou super. Tak a poslední byl teda Blaster. Tam byly taky do 95 Čerešňák, Ivan, Pulpán, Forman, Persi, Ordoš, Team Power Fleck, Jergl, Plzeň, Blizzard, Zámorský, New Arrivals, Tamáši, Matěj Tomek, Goalie, Petr Kumsta, League's Best a taky se povedla Game Jersey a Luke Adam z Škody Plzeň. Další kousek Pexesa a další taková interaktivní karta Sportzu Minigames. Máte tady nějaký obrázek a tady k tomu máte je to formou kartonku nějaký otázky. Jo, takové zpestření za mě, proč ne. Takže to byl náš kompletní takový průřez toho, jaké typy boxů vlastně nové typ Sport Extra ligy se dají koupit a jak vypadají. Za mě obsah parádní, vlastně máme měli jsme vlastně 4 boxy, od každého jeden. A máme tu několik podpisů. Jo, máme Unique Mark a k tomu 4, 6, 7 podpisů ze 4 boxů. Super. 3 memo, spoustu limitů. Takže ze mě příjemné otvírání. Karty se samozřejmě, jak jste zvyklí, objeví u nás na webu www.soudkartkolektor.cz v sekci tržiště a všechny řadové karty zároveň s tímto videem budou formou kup teď, to myslím od 6 korun a ostatní karty budou v aukcích. Takže kromě na těchto extraligových karet si dáme také soutěž a to soutěž, která končí právě
Teďka v prosinci je to soutěž na, která trvá 3 měsíce. No normálně vybíráme každý měsíc jeden box, ty jsme vybrali do konce roku jeden dražší, a to tyhle Premier 21-22 v hodnotě 6000 korun, a ty můžete získat pouze za to, že budete odběratelem našeho kanálu, takže dejte odběr a odpovíte na následující dotaz. Za tuto odpověď získáváte jeden hlas a můžete takhle projít všechna naše videa od začátku října až do konce prosince a odpovědět na všechny otázky a získat další hlasy. Vaše šance získat tenhle box se zvyšuje. My potom 10. ledna to vše uzavřeme a vyhodnotíme a vylosujeme vítěze z našich odběratelů. Pokud jste pouze fanoušci Extraligy, nezoufejte, klidně se účastněte. Pokud byste náhodou vyhráli, není problém se domluvit na nějaké kompenzaci a vybrání třeba boxů v podobné hodnotě nebo více boxů české Extraligy. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí, mějte se krásně, ahoj.